To je někde u tebe? Mám ho. Mám ho. Dobrý, to je ze strany skovaný. Ten je určitě mrtvej. Druhý utíká. Kde je kam? Obří výstřel. Jeden. Aha. Jo, tak ten jsem, ne, to nebyl. O, tady dole pode mnou nějaký týpek. Pušou na to. To je ten druhej. Tady je 60 ode mě, 60, jo, to je ten von, já ho vidím. Směr. 60 ode mě dolů. Dole, na konci treeliny. Vidím ho, no. Typ, on hledá to jeho tělo, on tam měl. Jsem u tebe. Tady dole, 60, northeast dole. Pobíhá tam. Vidím. On hledá to jeho tělo, podle mě. Jo, to je on, no. To je fakt on. Je to on. Ty vlci se nám nehodí. Ne. To bylo po něm. Jo, nemůžu ho trefit. Ne, ležím. On taky. Ty vole, potřebuju zvednout. Teď jsem ho dodělal. Doděli ho, zvedni mě a jdem ho zvednout tam do píče. Mám 4 sekundy cooldown a můžu si dát další effort. Dal bych jenom rychlý kolo, ještě to tam proběhnu a pak jdu. O! Jdu. Máš ho? Nemám. Ty? Máš. Beru.